Je úplně přirozené, že štábní profous Slavík, když přejímal Švejka, vrhl na něho pohled plný němé výčitky. I ty máš porouchanou pověst, že jsi se dostal až sem mezi nás. My ti, chlapečko, pobyt zde osladíme jako všem, kteří upadli v naše ruce, a ty naše ruce nejsou žádné dámské ručky. A aby dodal váhy svému pohledu, přiložil svou svalnatou tlustou pěst Švejkovi pod nos a řekl: čichni si, lumpe. Švejk si čichl a poznamenal: s tou bych nechtěl dostat do nosu, to voní hřbitovem. Klidná, rozvážná řeč zalíbila se štábnímu profousovi. He, řekl, šťoucha je Švejka pěstí do břicha. Stůj rovně, co máš v kapsách? Jestli máš cigareto, tak si ho můžeš nechat. A peníze dáš sem, aby ti je neukradli. Víc nemáš? Doopravdy nemáš? Nelži, lež se trestá. Pro nás je asi důležité vědět, že Jaroslav Hašek v průběhu svého relativně krátkého života, protože on se dožil necelých 40 let, tak vlastně je autorem v podstatě jednoho velkého románu, což jsou Osudy dobrého vojáka Švejka za světové války. On ho psal zpočátku jako román na pokračování, distribuoval ho v podstatě sám vlastním nákladem po různých hospodách a ten román zpočátku neměl ani velký úspěch. My na ten román můžeme nahlížet vlastně i na jako zajímavý jazykový experiment. V podstatě se tam setkáváme s různými úrovněmi jazyka. Ten román vlastně je plný jak obecné češtiny, tak různých slangových výrazů. Je tam, Hašek tam používá celou řadu různých nářečí, používá cizí jazyky, germanizmy, maďarštinu, němčinu. A v tomhle tom je to vlastně velice zajímavý myšmaš, řekněme, všech různých žánrů i jazykových prostředků, které samozřejmě ve čtenářích vyvolávaly i třeba otázky, které se týkaly toho, co vlastně je tím hlavním poselstvím toho příběhu. My dneska vlastně Švejka vnímáme jako román protiválečný, jako příběh, kde vlastně ten hlavní hrdina, dobrý voják Švejk, vystupuje proti systému, kdy se nějakým způsobem snaží vymezovat vůči takové té, vůči rozkazům, které jsou mu dávány, a on vlastně tím absurdním plněním těch rozkazů vlastně poukazuje na nesmyslnost těch rozkazů. Ten román je vyprávěn z pohledu vypravěče, řekněme vševědoucího vypravěče, kterým je do značné míry autor, ale on nám autor zároveň nedává úplně nahlédnout do nitra myšlení dobrého vojáka Švejka. My vlastně nevíme, co si přesně Švejk myslí, proč dělá to, co dělá, proč ty věci dělá tak a ne jinak. A to v nás vlastně vyvolává otázky, jaký ten Švejk vlastně je. Jestli je to hlupák, který jenom proplouvá životem, aby přežil, aby nějakým způsobem obstál a proplul těmi nástrahami, které mu okolí připravuje, nebo jestli je to relativně inteligentní člověk, který svou hloupost jenom předstírá. Případně, jestli je to ironik, který vlastně využívá i ten systém, který nějakým způsobem na něm parazituje a jak si jedná pragmaticky, ale zároveň v tom svém jednání dokáže i třeba ubližovat svému okolí. Ta postava se vlastně v průběhu toho příběhu a v průběhu toho psaní vyvíjí. A proto vlastně do té postavy ten Hašek jakoby vtělil od každého něco. On se chvíli chová opravdu jako hlupák, ale chvíli se chová zase jako génius. Jo? Podle toho, jak se mu to Haškovi v té dané chvíli zrovna hodilo. V roce 1928 Švejk poprvé vyšel v překladu, vyšel v němčině, a tehdy se rozpoutala v tom českém kulturním prostředí docela zajímavá debata, diskuze o tom, jestli je vůbec dobré tento román překládat a zpřístupňovat ho zahraničním čtenářům. Protože někteří literáti a literární kritici se domnívali, že
Češi, český národ, bude vnímán vlastně ze strany ciziny prostřednictvím tohoto románu jako, román, jako národ Švejků. Švejka v posádkové věznici uložili do nemocničního baráku právě mezi takové malomyslné simulanty. Už to nevydržím, řekl jeho soused na posteli, kterého přivedli z ordinačního pokoje, kde mu již podruhé vyplachovali žaludek. Muž ten simuloval krátkozrakost. Zítra pojedu k pluku, rozhodl se druhý soused po levé straně, který právě dostal klistýr, simuluje, že je hluchý jako pařez. Na posteli u dveří umíral jeden souchotinář, zabalený do prostěradla namočeného ve studené vodě. To je už třetí tenhle týden, poznamenal soused po pravé straně. A co tobě schází? Já mám revma, odpověděl Švejk, načež následoval upřímný smích všech kolem. Smál se i umírající souchotinář, simulující tuberkulózu. S revmatismem mezi nás nelez. Vážně Švejka upozorňoval tučný muž. Revmatismus, ten tu platí tolik jako kuří oka. Já jsem chudokrevný, mám pryč půl žaludku a 5 žeber pryč a nikdo mě nevěří. Ten příběh dobrého vojáka Švejka nějakým způsobem může rezonovat dost často i třeba s naším vlastním postavením ve společnosti, kdy my můžeme mít pocit, že na nás jsou kladeny různé nároky, jsme stavěni do situací, ve kterých se musíme nějakým způsobem zachovat. A ten Švejk vlastně do značné míry stojí proti tomu systému, stojí proti té státní poslušnosti, stojí proti bezduchému splňování jakýchkoliv příkazů. A i my se ve svém životě často dostáváme určitě do situací, kdy se po nás něco chce a my vlastně to vnímáme jako absurdní. Naplnit nějaký rozkaz, nějaké nařízení. Ten způsob, který Hašek nabízí v tom Švejkovi, je do značné míry osvobozující, protože to popírání, ta ironizace, to je něco, co je člověku vlastní a někdy se dostává do situací, kdy mu nic jiného nezbývá, než prostě se tomu vysmát. Tak jsme si říkali, že by bylo fajn jako nahlídnout Švejka z česko- a německého pohledu a že úplně ideálně proporčně by to ještě mělo být jako ten Brechtův pohled. Samozřejmě původní Haškův pohled. A pak ještě něco jako že Švejk dneska. Takže první část byla, jak Bertolt Brecht se pokouší napsat svého Švejka, protože měl okolo toho spoustu komplikací a s charakterem hrdiny jako dost bojoval. Druhá část je Švejk lomeno Hašek, totiž jestli tam existují nějaké paralely mezi Haškovým životem a mezi Švejkem a v jaké době Švejk vznikal a tak dále. A třetí část byla ta současná Švejk dneska očima Petry Hůlové. Milá Aninko, máme se zde velice dobře, všichni jsme zdraví, sousedka vedle na posteli má skvrnitý a také jsou zde černé, jinak je vše v pořádku. Jídla máme dost a sbíráme bramborové na polívku. Slyšela jsem, že je pan Švejk už tak nějak vypátrej, kde leží, abychom po válce mohli mu dát ten hrob obložit. Zapomněla jsem ti říct, že na půdě v pravém rohu je v bedničce jeden malej pejsek ratlíček, štěňátko. Ale to už je kolik neděl, co nedostal nic žrát od té doby, kdy si pro mě přišli pro... Tak myslím, že je už pozdě a že už je ten pejsek taky napravdě. A přes celý lístek růžové razítko Censuriert, K.K. Koncentrationslager Steinhof. A je zajímavý, že na rozdíl od našeho, nebo co si myslím, že od našeho vnímání Švejka zakořeněného u nás, ty Němci to vnímají v mnohem větší krutosti. V krutosti toho, co Švejka obklopuje. A vlastně tam chybí ten, jako pro nás na první dobrou si myslím, ten dobrácký aspekt, jako víc tlačení na pilu toho, jakože idiota. To vlastně ten Josef Lada představa jako dobráckýho, kulatýho, nablblýho. Taky mě zarazila jako do velké míry krutost, která v tom je.
Že tam spousta těch jakože veselých historie, který Švejk vypráví o svých kamarádech, co se komu stalo za války, tak jsou hrozně krutý, smutný. To se mi líbilo. Dost často jsem chtěla hrdinu jako zabít, protože prostě nekoneční vyprávění historiek pro mě jako různé kvality, ale rozumím tomu, že jde o ten proud řeči a o odvádění pozornosti posluchačů a tak dále. Tak to jsem pořád nějak nemohla pochopit. Je pro mě důležitý, jak vlastně Bertolt Brecht se strašně moc snažil toho Švejka jako v dramatu postihnout a vůbec se mu to nedařilo. Zvláštní, že on sám byl s tím dílem strašně nespokojený. Pořád do kolečka se prostě snažil to přepisovat. Pořád nenacházel tu správnou polohu Švejka, nebo aspoň takovou funkční polohu v tom dramatu. Nehotový Švejk, to znamená Tomáš Milostný herec, který jako splňuje takovou tu představu o Švejkovi právě ve smyslu dobráckého, usměvavého, lehce oplácaného, prostě hodného pána, který se umí na blbl smát a říkat věci, které všechny dráždějí a nevíme, jestli to myslí vážně, nebo co, jestli je to provokace, nebo jestli jenom hloupej, nebo co to jako je. A ten tam stál opatlaný sádrou a prostě neustále se snažil, aby už byl dohotoven. A pořád se to tomu Brechtovi nedařilo.